vodáci Čelárny směrem dolů, Dolní Václavicí, kde bude na každém, jo, jestli se vrátí prostě zpátky. Tento odznak vám zůstává. Velikonočních jezdců a tato píseň tady v podání pana doktora Jaroše, to vám bude dneska tady zahrána a zaspívána dětma. A prosím všechny jezdce, kteří tu píseň umí, přidejte se k nám, posílala jsem to, jo, a byla bych ráda, kdybyste tu píseň nějak zpívali i tou cestou, my vás doprovodíme. Pane doktore, mohla bych vás poprosit? Yeah.
kruh.